Dobrý den, vítám vás u dalšího videa zaměřeného na robotickou stavebnici VexGo. Pojďme se podívat na to, když je baterie nabitá, respektive vybitá. Baterie se nabíjí přes USB-C kabel, ideálně přes nabíječku, která je v bonusovém kufru třídní sady. Baterie se připojí přes USB-C nabíječka je dělaná pro všech pět baterií a následně dáme do zásuvky 230 V. Baterie svítí červeně, znamená, že je vybitá a nabíjí se. Plně nabitá baterie se pozná podle toho, že se jí rozsvítí obě dvě zelené LED diody při stisknutí testovacího tlačítka. Znamená to, že je nabitá zhruba na 70 až 100%. Pokud svítí pouze jedna krajní LED dioda, znamená to, že je nabitá v rozmezí 30 až 70%. A pokud svítí červeně krajní dioda, znamená to, že je nabita maximálně na 30% a je vhodné jí dát nabít.